Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a troška takom strašidelnom mám tu na pomoc Ténočka. Čau, je zle, a hráme hru Bigfoot. Mám sa hrozne bát, prí. Alebo Finding Bigfoot. Aha. Jo, aha, tady sú nakreslení, koukej. Pozri, čo viem, pozri. Kde si? Aha, nech to radši close. Jay-Z, ja bych to možná nechal close. Už ma bolí hlava. Protože tady je nějaký Pretty Westland Lost. Ja sa, môžeme chlastať? Co to tady je? Gordon Cooper, Jason Gordon Cooper, Edward Wilson, Christina Lewis a John Davis. A myslím, fuj, tohle to byl jasný, ale tohle to byl jasný fake, jako tohle to. Co to tady je prostě? To neexistuje tohle. Dobre. To tady je za kaliček? Jak to červený kaliček? Poďme žrať, poďme sa najesť. Koho? To je moje. To já si vemu teda pivo ze zora, kdyby to nějak jako šlo. To je Karlovačka, ne? Nebo co to je? Zabral jsem jak si maso. Jak se berou věci a tak? Fko. Všechno Fko, když mi to rozsvěcí lucernu. Ečko. Asi. No, chtěl prostě všechno pivo pro sebe, že jo? Takže to je úplně prostě jasný, že mi... Jinak to je pivo... to... Počkej, to pivo nejde vzít. Nevím. Je to jinak obidvoch prvé spustěně, prvý... Zatváraj ty debile! Ježíš, tak máme snad nějakou peníze na elektriku, ne? Teď ale však to roztopíš. Otevřel dveře, radši to zavřu. Co je tohle to žlutý takový světlo? Turn off? Turn on. Hele, venku si radši rozsvítíme, ne? No jo. Nevím, ale aby jsem dopovedal, co jsem chcel povedat, tak prvýkrát to máme zapnuté. Ty jsi tady vychlastal a nedal jsi mi pivo ani? Nezasloužila jsi si. Prečo? Ty máš jakou díru? No, nečumi na díru a tak. Co tu? Ten... tu je palica! Ale já za tebou vidím nějaký překvápko, můžeš udělat krok? Ne, to už tam tak, není. Nebo přesně to, já Jay-Z mu prostě nebudu říkat, když jsou jako nějaký překvápko. Všecko berem. Já taky. Co našel, kde jsi? Toto. To, co máš ty už dávno na zádech, protože jsi mi to ukrad. Tak si zoberaj baterky. Počkej, to tady máme všechno jako brát, jo teda. Nevím, co tady jde, sakra. Vždy se bere všecko. Počkej, kamera. Náboje. Kolik můžeme vzít těch baterek? Medicína, tu máš medicínu, pojď sem zobrat si medicínu. Kolko ti dovolí ber? Tam hore to bílé. Ale tady je nějaký ten night vision kamera. To mám. Na co to je? Nevím. Night vision asi na nočné vidění. Ty koks. Aha, a čím se to zabíná? Já si vždy vím vybrat pomocníka. Hele, ukaž skoč. Co to je za PC? Počkej. Minecraft. No signal. Aha. Počkej, mě něco napadlo. A jak se přepínají zbraně a tak? Musíš mít anglickou klávesnicu. Tyve, tohleto ještě jednou někdo ve hře udělá. Normálně i hned. Hej tu výrobce, protože to se tam pozřeť. Nejdu, já se tady musím přepnout ke klávesnici, že jo? Tak že blokuješ. Standardní češtináři, jako prostě tohle nepoužíváme. Doufám, že mi se spadne hra, že jo? Tam, počítač. What? Jak jsi to udělal? Dal jsem vám kameru. Ale já můžu tou kamerou hejbat. Tu máme něco napísané. Co tam je? Jay-Z, dojdi teďka ven z toho baráku, jestli tě uvidím. Jo, jsi tady. Zkus to rozstřelit. Aha, počkej, musím si ještě nabít zbraň. Okej. Okay. A to se dělá jak, když tak mi potom řekni? R-com. Au. Ty krása, jak tohle až uvidíš, to je luxusní. Počkej, já si musím zvýšit hlasitost, lebo... No víš si, co chceš, a já si tady mám ještě ty dvě use baterii, maximum. To je lepší. Pane bože, musíš střílet baráku? Ale tady jsou nějaký trapky. A co si tu mám pozrieť? To nefunguje. Trapky jsem vzal. Jenom co vám chtěl říct, to bylo ve Foxovi Maldrově, ten to měl ve svým kanclu. Tenočko. Počkej, trapky, pusma, kde jsou? Tam. Tady, byli v té bedně. Pojď. Jak jsi nabil, Erko? Pozri, čo je vnútri, chod se pozrieť dovnútra. Co tam je? Chod se tam pozrieť, ty vole. Ty vole, tam nejdu, chod tam. Co? Chod se tam pozrieť. A proč jsi tam napsal close door? Čus. Přesně jsem věděl nějakou pokudle podpásoku. Haha, to jsem tě řekl. Můžeme se zabít vůbec? Ne. Ano, já, on Jay-Z ví, proč si vždycky vybere mě jako. Přijde vám tohleto normální, kde ulovit backfooda a my se tady zabijeme. Pojďte, jak tady ležím teďka, jaká lemralína. Ano, Jay-Z, já už jsem mrtvej. Počkej. Tohleto mi připomíná jeden stát, ale jako nechci to tady jmenovat, ale tam se chovají lidi úplně stejně. Víš tady spawnout? Ne. Ok, tak za chvilku jsme zpět.
OK, takže my už sme tu živí a zdraví, nabratí plný vecami a môžeme s tajenočkom pokračovať. Ne, to... Co říkal? Ja som... Zkouška mikrofónu byla, nebo Jay-Z, co se stalo teďka? Tak, Tomáš, za to ty, tady jsme jedna jedna a můžeme normálně hrát, takže dělej. OK, tak do tretice jsme tu naspäť. Dúfam, že už nikdo nikoho nebude vraždiť. Odložíme té zbraně, všetci, já mám odloženou. Já taky. Ježiši, promiň. Dobrý, tak jo. Já nevím, jak se to odkládá lidi, já bych to rád udělal. Hele, no, co počkej, to je zetko, tu máme... Co to je track? Já nemám žádný track. Co to je? Find and catch Bigfoot. Musíme nájsť a chytiť Bigfoota. Yes. Put Bigfoot... Aha, my ho musíme dať do klietky. Tak to sa nám asi ťažko povede, sme sa zabili v karavánu. Jako, ale jako, určite tomu věřím. No. A nájdi zo pár turistov. If ty possible. Krávo, ja som říkal, co to je za reflection, ty, mě tady sa reflexovala ta lednička. Tak ja jdu jako... Ale tady sú ešte něco dalšího. Moje, všechno beru já. Aha, trakovačky. Ale roupečky jsou tady nějaký. Co to je trakovačka? No, sledovačka. Sleduješ. Sledovačka? No, to asi... To máš náboje do pušky? Je blbý, když hrajete tuhletu hru s člověkem, který neumí anglicky, ale jinak je to úplně v cajku. Jasné, Z-kom, Z... Sluníčko, koukej, jak se rozetnilo. Wow. Nice. Super, takže dneska je pohodě. Z-kom si prepínaš náboje. Jo. Zober... Nechám si to na tom bulletu, radši ne? Já si zoberem trakovačky, ty budeš ho střílet na smrť. Přesně tak, protože já v Counter-Strike mám, jsem Global Elite, takže je to správná volba, Jay-Z, a tě za tohle chválím, že jsi to takhle vybral. Co jsi tady ještě za ty... Teď to mi, co jsem udělal. Co jsi spravil? To jsi dělal ty nebo já? Co jsi spravil? Já jsem chtěl vzít ty červené věci a najednou tady začal něco syčet. Ty jsi to tu podpálil? To jsi udělal ty? A jak? Jo, počkej, my máme ještě tady nějaký další kouk. A můžete to vyzkoušet na hlavě? Ne. Tak jo, tak jdeme. Pojďme už hledat. Ale šel by, když je světlo, že jo? A počkej, no. Já jsem něco... Že? Objavil. Kvéčko, máme mapu. Kvéčko? Mhm. Ty krása, to vypadá jak v tom. A kam pojedeme? Já bych šel k tomu, k tým králičkom hore. Nemůžeme vzít ty kamny, třeba házet po něm kamínky? A čo by si a on nás tým... může kousnout, nebo něco nám může udělat? Já nevím, vím tolko, čo ty. Do prdele, proč jsme šli do téhle hry? Nevím. A tamhle se něco pase. Kde? Ne, to je větev. No a teď jsme u těch, to jsou ty bambusy, jak jsem ti říkal, jak se kouřej. Teď jít opravdu do té řeky plnou krokodýlu. Podle mě to nic není žádná zverina. Ne? Ne. Tak tady nebyl ani bych. Co to bylo? To bylo až bluňka, jak jsme šli tím bahnem. Ježiši Kristi, nestraž ma. A Husova. Ale tam je nějaká chata. Kde? Před námi. A krmelec. Pome. Ty brďo, takže cez vodu už nechoď. Kur! Děláš to prdele, Jay-Z. Ty to nepočuješ tam. Žáby ty vole, obyčejný žáby ty vole. To nemáte na Slovensku žáby? Ne. Já jsem ztratil tu budu. Před námi byla. What? Ty vole, kde je? Tamhle, nalevo. Co to je? Kurňa. To jde ze zadu, jdeme do té boudy se schovat. To baráku, rychle. Já nemůžu běžet, když mě tady blokuješ. Vole. Čau. Ostaň si tu. Ne, že to zavřeš před mým... Jdeme tam na tu vyvýšenou plošinu se podívat? Nebo jdeme do baráku se kouknout? Ty vole, já jdi tam první, já tam nejdu. Já hlídám dveře, já jsem srabka. Nič tu není. Ty vole, teď jsem se lek pařezu jako svin. Lidi to uvidíte na té webce, ty vole. Kdybych začal křičet jako malá holka, tak opravdu křičím jako malá holka. Myslíš, že toto je bezpečné? Jo, to je nejbezpečnější místo do této dře. Myslíš, že bude chodit po schodoch? Co? Nehybej se. Prava slyším kroky, nebo zleva. Zesilně si sluchátka. Něco tady praská, jako větvičky, nebo no, to podle mě. Toto pacha. Hore. Co to je? Ale světluška. Čo? Kdo? Tady je přede mnou, vidíš to? Co to je? Vidíš? Tu jsou... máš náboje. Vypni tu světlo, do prdele. Co ty vidíš? Ty... Vypnu, tady byly světlušky, žlutý dvě světlušky. Zapni to světlo.
Teraz sa nasvietlo, poď hľadať. My musíme nájsť Yetiho, nie pred ním utekať. Či tak. Bigfoota. Práva niečo bylo. Kde? Buď je to sokol, nebo takový ty, jak dělají ty ptáci, ty díry do těch kmenů. Hele, tady nějaká had? To je načko. Co? Já jsem si to asi rozmyslel. Já tu hru nechcem, já jim ji vrátím prostě. Tím to děkujeme autoru za poskytnutí klíče. Kde jsi? Dobrý. Ty jsi ma mal chránit. Tak jdi první. Kryješ mi záda? Já? Ale negarantuju, že ti neustřelím poudelky. Počkej, tu má být cesta. Tak asi byla. Aha. No nič, idem dál. Ty? Tamhle je za námi. Já nevím, jestli to jsou prostě konáry. Kde jsi? Kde jsi? Tady. Kde? V polomístnosti. Tak pojď si, jdem se dole u řeky. Kde jsi? Ale slyším tě chodit zprava. Jo, tady Jay-Z, nalevo. Kde? Tady za tebou. Nesmíš mít sluchátka opačně na uších, to potom slyšíš z druhé strany úplně. Kam ideš zas? Tak jdi první a nestrácej se. Tady to! No tam jsem nechtěl jít, protože tam jsem viděl ten konár. Sedím na konáři a mám se dobré, nebo jak byl ten. Ale my musíme jít po cestě. Vždy, keď hledáš Yetiho, musíš jít po cestě. Okay. Bigfoota teda. Ne, jedno, my hledáme obojí, prostě i se skvoše hledáme. To je třetí výraz, ale to mají v Číně snad. Aha. A Godzilla ne? To je trošku jinačí tvor, bych řekl. Jaj, okej. Hlavně oči na stopkách. Okay. Jak se to pově u vás? Takhle no, na aha, stopkách. Dobré. Na štopkách možná. Možná. Nevím, měli bychom někam dávat, jako by třeba do té chaty, neměli jsme dát třeba jako kameru jen tak, jak by to sledoval, jestli nechodí ten Bigfoot po barákách. Pst, já tě vidím. Tady, pozri. Co tam je? Dole. Co to je? Nevím, já jsem se prokličoval přes panela. Co to je? To červený? Ne. Tam je stán něčí vohýnek, tam někdo bude bydlet, ti říkám. Já tam nejdu, Jay-Z. Au! Co se stalo? Neskáč. Je to hluboké. Jak? Ten Bigfoot není kamarád. Tady někdo chlastal trošku, si myslím. Přehnal to s alkoholem. Aha, myslíš, že to je víno? Jo, lidi nepijte alkohol prostě. Vidíte, co to je? Já slyším jak psi. Kde? Vole, vypni ty... Ne, nevypínej to. Nevypínej to. Kde jsi? Tady u lucerniček. Hele, tady někdo kouří malbáče. Jde to vzít? Use medicíne. Potřebuje medicíne? Máš medicíne? Myslíš, že toto je... Ano, mám. Toto tady je člověk, nebo... Jak se to rozsvěcí, jo? To je mikina. Nem se pojít dovnitř? Škoda se nedá... Nejde se tam podívat. Je tam něco napis, tam je krv. Jay-Z začíná se do prdele stmívat, půjdeme do prdele rychle domů. Ne, a co budeš robit doma, v noci chodí Bigfoot. Nechodí v noci, tamhle je další lucerna, ne, to byla zaměřovací tečka. A na co máme ten pro vás? Nevím. Asi ho máš zvězat. Mhm, dvobrovskýho Bigfoota, který tady udělal tuhle paseku, jo? Dobře. Proto jo? Jsme dvaja. Určitě, jo? A tak a určitě se bude zase vábit na mě, co? Tak proto to tě tu mám. Dobré. Co to je za zvuk, takový to hů? Slyším hů zvuk, jak když jedem lokomotiva nebo vlak na mě. Je to dost nepříjemný zvuk, stojí mi chlupy na rukou. Ježí, ty to neslyšíš, tu hudbu? Slyšíš to hůčení? Ježí. Ano. To je z té jeskyně, myslím? Ty krát si hovali. Já nebudu chodit první, protože mě by se zastavilo srdce, jako víš co. Chod tam. Jeskyně, myslím? Ty. Já tam nejdu. Chod tam. Ty vole, tady je krev, já tam prostě nejdu. Chod tam. Tady je mrtvý člověk. Opisuj mi, co tam je. Já tě kryjem. Kde je ta... Ty králo, tady se žiro... Ty čurok. Ty hovado, ty vole. Debile. Co to je? Co to je? Prdele. Fuj. Nevím, našli jsme nějakýho pána, vypadá to. Já se dohealujem asi. Já taky. Si... Full heal jsem. Ty vole. Do prdele, kde je vstup? Myslíš, že tu bývá? Nevím. Daj sem kameru, dám sem kameru.
Proč jsi sem dal tu past tím jídlem? Nevím, ale on je tu. Kde? Nevím, já zdrhám o tělo to. Já jdu za tebou. Jedem proč. Ale neměli jsme toho člověka nějak označit třeba? Ty nevím. Vole, já se bojím ještě teď. Já jsem se lek tý paní mojí, ty vole. Já, že čo se stalo? Uf. Oh. No, super, bouřka. To jsem se vždycky přál. Já nechcem hrát. Já prostě nechcem hrát. Tak jdeme do té jeskyně a prostě lidi napíšou, jestli máme hrát dál, nebo prostě já nevím. No se to nedá savenout. Nedá? Ne. Aha. To je dost blbé, ne? To je velmi blbé. Tak jsi odvážný, fantom to vtich fandím. Co to je? Aha, to je strom. Když už bude den, nejsou tady hodinky nějaký nebo něco takového? Nevím, daj si night vision. To je ještě debilnější. Ty jsi mi chtěl poradit. Bacha. Kde? Ze zdola jde ten zvuk. Kde jsi? Ztratil ses mi, Jay-Z. Jo. Pojď po něm. Já se bojím. A já. Proč jdeme za zvukem, který levo, má tam máme jíst. Myslíš, že ty jsi hovátko, ty bláho. Však někoho privoláme. Buď ho s tím privoláme, alebo odlákáme. Já myslím, že tím odlákáš hlukem. Myslíš? Nebyli jsme už tu. Byli. A nebo ty posedy jsou všude prostě. Kurňa, ty bylná bůrka. Pojďme se aha, tu je strom. Já mám bezpečí. Sem nevyleze. Když jsme sem vylezli my. Aha. Ale tady nějaký zase převis. Ne, že tam spadneš, znáš se. Kamikaze! Okay, tady, jsme ještě určitě nebyli, to ti říkám na rovinu. Jo. Tady je to nějaký moc zarostlý, ještě mi přijde. Ale já s tu ani nechcem být. Mám posed. A jdu na Night Vision, že vidím úplný kulový, ti říkám. Čekaj, já už mám Night Vision. Jinak proto si máme zapínat světla. Aby jsme já to mám zapít celou dobu. Ale tu na těch posedoch. Jo, aha, to je dobrý nápad, aspoň víme, kde jsme byli. Tak. Doskoro jsme si to. Dobře von, po hodině hry. Ty vole, fakt. Já už chci mi spát. Já to nechcem hrát. Já myslím, že to je jako pěkně... Zabiju ho. No já ti střelím do nohy teď. Počkej, já až teraz mám trakovačky, já jsem nemám trakovačky. Já mám 3 trakovačky. Ty máš mít normálné střely nabité. Jo, mám. Aha, tak to nemám. Už jo. No tak já tady celou dobu chodím jako king, ty ve, že tě zachráním a přitom mám trakovačky. No jo, tak super lidi. Já myslím, že tohle hra je úplně v pohodě. Ale Bigfoota jsme neviděli, zlakli jsme se asi 500. Ale podívej, tady nějaký křížek u nějakýho pána. No jasné. Tak to byla ta mrtvola, my třeba musíme najít i tyhle ty lidi všechny. Počkej, myslíš, že to bude jak Slenderman hra? Čím víc najdeš, tím větší šancu máš. Já nevím. Tohto. Já ti zavřu to vykno, okno, ty vole. Ty vole, jsi si tu usral, tak to třeba vyvetrať. Já jdu ještě ven. Je to tady v pohodě. Nic se tady nestalo. Já to jednočkovi děkujem. A... Já ti děkuji, že jsi mě pozval a já ti děkuji taky, že jsi byl u mě ve hře. A to určitě lajkujte, komentujte, sdělejte a hlavně nám raďte, kde máme a čo máme a ako máme. Geronimo! Majte se krásně a čau. Čau.